Dobrý den, jmenuji se Lenka Michalcová a jsem odborným asistentem Ústavu Radiologie, Toxikologie a Ochrany Obyvatelstva na Zdravotně sociální fakultě Jihočeské univerzity. Ráda bych vám představila studijní obor Ochrana Obyvatelstva se zaměřením na CBRNI, čili chemické, biologické, radiologické, nukleární noxy a výbušniny. Bakalářský studijní obor ochrana obyvatelstva se zaměřením na CBRNI spadá pod Ústav radiologie, toxikologie a ochrany obyvatelstva. Na tomto ústavu máme přední odborníky v oblasti vědy i odborníky z praxe zabývající se problematikou bezpečnosti, radiologie i toxikologie. Bakalářský studijní obor ochrana obyvatelstva se zaměřením na CBRNI lze studovat jak v prezenční, tak i kombinované formě studia. Do obou forem studia jsou je přijímán počet studentů 30. Po absolvování oboru ochrana obyvatelstva se zaměřením na CBRNI získají studenti odborné dovednosti a odborné způsobilosti v oblasti právní úpravy bezpečnosti státu. Studenti se budou orientovat v legislativních normách i nelegislativních normách zabývající se bezpečnostní státu, jak na úrovni České republiky, tak i na úrovni mezinárodních partnerů v oblasti Severatlantické aliance a Evropské unie. Studenti budou znát, jakým způsobem se Česká republika zapojuje do mezinárodních závazků týkající se bezpečnosti státu, jak z pohledu Severatlantické aliance, Evropské unie budou umět zapojení České republiky do bezpečnostních hrozeb vnějšího charakteru, ale i vnitřního charakteru a mezinárodní humanitární pomoc. Studenti získají informace z pohledu konkrétních bezpečnostních hrozeb, které se v České republice nachází, které ovlivňují občany České republiky, které ovlivňují bezpečnost státu a budou umět přijímat taková opatření, která budou směřovat k odvrácení těchto hrozeb nebo minimalizaci dopadu v případě vzniku mimořádných událostí a krizových situací. Studenti budou znát systém ochrany obyvatelstva, který se skládá jak z řešení mimořádných událostí, tak také krizových situací. Absolventi budou schopni umět provádět analýzy rizika v oblasti ochrany obyvatelstva a budou umět znát řešit problémy v oblasti krizového managementu z pohledu plánování, co znamená prevence před vznikem mimořádných událostí a krizových situací, Organizování, což znamená v případě vzniku subjekty, které se zapojují do řešení mimořádných a krizových situací, řízení, budou vědět, kdo koordinuje celý ten systém řešení mimořádných událostí a krizových situací a samozřejmě kontrola v průběhu studia je potřeba aby studenti znali nejenom teoretické znalosti, ale velký důraz je kladen i na praktickou výuku, která je nedílnou součástí oboru ochrany obyvatelstva se zaměřením na CBRNI. Studenti se v průběhu studia, jak akademického roku, tak i v rámci své prázdninové praxe seznamují s činností odborných pracovišť v oblasti bezpečnosti. Studenti dochází na pracoviště krizového řízení krajských úřadů a obecních úřadů obcí s rozšířenou působností. Dochází ke, ke složkám integrovaného záchranného systému, hlavně ke složkám integrovaného záchranného systému jeho českého kraje, jako je Hasický záchranný zbor českého kraje, policie České republiky a další. A... Odbornou praxi mohou absolvovat také na ministerstvu vnitra generálním ředitelstvím Hasického záchranného sboru České republiky v Institutu ochrany obyvatelstva Lázních Bohdaneč či Technickém ústavu požární ochrany. Zdravotně sociální fakulta má dále ještě své odloučené různá, různá pracoviště, se kterými spolupracuje, jako je krajská hygienická stanice, státní úřad pro jadernou bezpečnost a další místa, kde studenti mohou svou odbornou praxi získat. Po absolvování oboru ochrana obyvatelstva se zaměřením na CBRNI budou se studenti schopni uplatnit v nižších funkcích, a to na pracovištích krizového řízení státních orgánů a orgánů územních samozprávních celků, a to v oblasti řešení mimořádných událostí a krizových situací, které vychází ze zákona 239 lomeno 2000 sbírky o integrovaném záchranném systému, zákona číslo 240 lomeno 2000 sbírky o krizovém řízení a dalších doplňování Zákon, jako je například zákon číslo 240 lomeno 2000 sbírky nebo zákon číslo 258 lomeno 2000 sbírky. Dále uplatnění studentů je i v systému státní zprávy na různých odborech, jako je například odbor územního plánování, odbory zdravotnictví, odbor sociální práce, odbor ochrany životního prostředí a dalších. Uplatnění je také ve výrobních závodech, a to zejména v chemickém průmyslu a u složek integrovaného záchranného systému, jako je hasický záchranný sbor České republiky, Policie České republiky, a u nezdravotnických funkcí, u zdravotnického záchranného systému, Báňské záchranné služby a dalších. Studenti mohou uplatnit své studium i v rámci armády České republiky, a mohou zastávat i funkci styčného bezpečnostního za zaměstnance v subjektech kritické infrastruktury, kde tahle ta, a, povinnost je dána v zákoně číslo 240, kdy každý subjekt kritické infrastruktury musí mít zaměstnaného styčného bezpečnostního zaměstnance, který zajišťuje problematiku ochrany a bezpečnosti prvků kritické infrastruktury. Po úspěšném absolvování zkoušky před Komisí ministerstva vnitra mohou studenti získat i odborně způsobilou osobu v úseku požární ochrany, kdy vlastně celý systém vzdělávání v rámci oboru ochrany obyvatelstva spěje i k tomu, že studenti tuto zkoušku mohou úspěšně absolvovat. Uh, studenti v průběhu studia získají uh, informace z předmětů, jako je například ochrana obyvatelstva, krizové řízení, uh, právní úprava bezpečnosti státu, základy bezpečnostní politiky, integrovaný záchranný systém, humanitární pomoc a rozvojová spolupráce, informační a komunikační systémy pro podporu krizového řízení, kritická infrastruktura a mnoho dalších odborných předmětů. Vzhledem k tomu, že jsme obor ochrana obyvatelstva se zaměřením na CBRNI, dáváme studentům i základní znalosti v oblasti základy toxikologie, nakládání s výbušninami, prevence závažných havárií, CBRNI zbraně, radiační ochrana, ekotoxikologie, radioekologie a mnoho dalších, které jsou zaměřeny právě do problematiky CBRNI. V rámci oboru ochrana obyvatelstva máme i doplňkové předměty. Jedním z jejich hlavních doplňkových předmětů je samozřejmě cizí jazyk a dále se, to se jedná o sebeobranu, prevence kriminality, terorismus, čili vybrané kapitoly z buněčné a molekulární biologie a mnoho dalších pro obor ochrana obyvatelstva se zaměřením na CBRNI je potřeba složit přijímací zkoušky, které jsou vždy ve formě písemných testů a student musí úspěšně ukončit úplné středoškolské vzdělání, které je ukončeno maturitní zkouškou. Termíny přijímacích zkoušek do oboru ochrana obyvatelstva jsou vždy na začátku června. Písemný test z biologie i písemný test všeobecné informovanosti je každý ve velikosti 50 otázek. Aby uchazeč úspěšně absolvoval přijímací zkoušky, je potřeba, aby získal minimálně 50 bodů z obou testů. Pokud se student nemůže zúčastnit přijímacího řízení, máme vždy i náhradní termín přijímací zkoušek, který je do 14 dnů od náhradního termínu. Na zdravotně sociální fakultě a také máme přípravné kurzy pro uchazeče o studium do oboru ochrana obyvatelstva se zaměřením na CBRNI. a jsou vhodné a přípravné kurzy biologie člověka a genetika, dále přípravní kurz filozofie, etika a sociologie a přípravný kurz právo, ekonomika a psychologie. Všechny přípravné kurzy se konají z pravidla v dubnu, v březnu nebo v dubnu a blížší informace naleznete na stránkách Zdravotně sociální fakulty. Děkuji za pozornost.